Čau, borci. Ahoj, holky. No, i přesto, že série videí byla ukončená, tak jsem dostal hodně zpráv a prozeb, aby vzniklo ještě něco navíc. No, je to tady. Takže já jsem si trošku urazil, ale ne cvičebně, takže mám novou chuť zase do něčeho pro vás ukázat. Rozejdem se při těch mých povídáních tady. Dneska jsem si pro vás připravil něco special. Předtím, když bylo něco special, tak to byly petky s vodou. No a dneska se trochu zavaříme. Nebo si zavaříme. No, uvidíme. V každém případě dneska prohrabete nádobí a najdete si nějaký kastrol, hrnec. Nějaký bytelnej, trošku větší. Aspoň 5-litrovej. Určitě doma něco najdete. No a s tím hrncem si dneska trochu pohrajeme. Bude to pro vás něco novýho, ale zároveň zase tělo dostane trošku jiný zápřah a třeba i novej svěží vítr do dalšího cvičení, aby to nebylo tak stereotypní. No, pořád je potřeba hledat nový impulzy, novou motivaci, protože ta doba se táhne fakt pomalu a vyhlídky jsou pořád takový nejistý. Takže pěkně to prohejbem, pořád platí to samý, před videem se rozhejbej individuálně o něco víc, když teď je výhoda, že odpoledne je teplo a to tělo není tak skřehlý. OK, tak podívej se na to, co mám dneska. Parádní doplněk cvičení. Co pak se s tím asi všechno dá dělat? Začneme rozehřátím. Takže položíme hrnec na zem a budeme lehce naskakovat s lehkým dotykem špičky. Nechci vidět, že tam bude váha, abyste šli nahoru. Budete držet váhu před kastrolem na té noze mimo a tam nohou ve vzduchu se budete jenom lehce dotýkat, jo? Vyzkoušíš, uvidíš, půjdeme na to. Tak jdeme, jo? A pojď. Lehký dotyk. Jen to tak hezky pohlaď tou špičkou nohy. Žádný rámy do toho. Představ si, že tam je dort se šlehačkou a chceš si jenom trošičku líznout. Žádný bouchání. Pěkně tu váhu drž zádu. Lehce se toho dotkni, ale určitě do toho nekopej. No, jsem zvědavý, jak to dneska dám. Včera jsem si pěkně naložil, ale na tohleto video jsem se vyloženě těšil, protože i pro mě je to něco novýho. Dalo mi to takový svěží bánek něco vyzkoušet. Řád makej. No, furt makej. Ono se to nezdá, ale tohle se to tě trošičku zavře. A už to bude. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dobrý. Dýchnem. Se tady porovnám. Další cvik. Bude hrnec zase na zemi. Ještě to protáhnem. Lejtka a chylovku protáhnem. Tak jo. Teďka si ten hrnec dáme před sebe, aby jsme se o něj dokázali opřít rukama. Hodíš do strany. Jak jsi opřený, tak vyskočíš nohama nahoru a hodíš je do strany. Jo? To tady nesmělo být tisíc drobků. Rozumíš tomu? Jdeme na to, jo? Pojď. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Raz, dva, tři, čtyři,
5, 6, 7, 8, 9, 10. Tak jo, dneska máme těch výcviků víc, to nebudeme přehánět. Zase si trošku vydýchneme. No a necháme ten kastrol ležet na zemi. Další cvik bude, že ze strany na stranu ten hrnec s nožmo přeskočíme. Snad je to jednoduchý, věřím tomu, že to dáte bez problémů, ale snad doma nic nerozmlátíte, musíte dávat kolem sebe pozor. Připravený? Tak pojď. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, dvacet. Tak jo, paráda. Vydechnem, nebo aspoň teda já. Teďka dáme pokoj nohám. Zapojíme do cvičení ruce. Potažmo hrudník, prsa. Budou nás teďka čekat kliky. S tím, že jedna ruka bude na hrnci, druhá ruka bude na zemi. Takhle uděláš klik. A než budeš dělat druhej, tak ty ruce prohodíš na druhou stranu a zase uděláš klik a zase zpátky. Zase to tělo zatížíme trochu jinak. Bude to zase nová výzva. Zkoušet ty cviky obměňovat. Tak jdeme na to. Holky můžou zase na kolenou, jo? A slabí kluci. A nerad to vidím. Hlavně u těch kluků. Takže takhle jdem a pojď. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Tak co? Jde to? Já myslím, že když už je to bonusový video, že by si to zasloužilo bonus a neskončíme u 10, ale dáme si těch kliků 20. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. No, já se trochu trápím. Včera jsem řádil na hrazdě a docela jsem to tělo unavil příjemně. Tak s tím musím bojovat dneska a dodělat to. No a to zdaleka není poslední cvik. Teď zase povolíme rukám a zavaříme trochu nohám. Necháme si hrnec na zemi. Doplníme tekutiny. No, půjdeme dřepy. Ale dřepy hluboký. Půjdeme pomaleji. A ten hluboký dřep bude tak hluboký, aby se zadek dotknul toho hrnce, jeho dna, respektive hrnec máme vzhůru nohama, takže dno máme nahoře. Tak se připrav. Jdeme na to. Raz. Dva. Opatrně na kolena. Tři. Čtyři. Pět. Nikam nepospíchej. Šest, sedm, osm, devět, deset. No, jak jsem říkal,
Je to video bonusový. U 10 neskončíme. Protáhneme trošku stehínka. Dáme si ještě jednu 10. Pěkně to protáhnem. Vyklepem. No nebudeme nic čekat. Jdeme dalších 10. Raz. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Sedm. Osm. Devět. Deset. Paráda. Já si zase trochu protáhnu ty nohy. Včera jsem měl výpady s bulharským pytlem. Hlavně ty hluboký dřepy, kontrolujte tam pohyb, ať zbytečně někde nepraskne v koleni, jo? Vím, že se mnou necvičí jenom školní omladina, ale jestli se mnou zacvičují některé maminy, dokonce i babiny, to je co říct, jako, jo? Že se mnou cvičí i babči. No, musí na ně být opatrný. Tak, ten hakastrol si furt necháme na zemi. No a teďka si na něj sednem. Odpočinem. Nebo odpočinem. Tak, opřu se Vladima o zem, abych to měl stabilní. Přitáhnu nohy a budu je natahovat na břicho, jo, cvičit. Tak se připrav. Raz. Dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset a pojď ještě. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, dvacet. Takhle hezky cvičíme s kastrolem. Teď zase půjdeme na ruce. Necháme si ten hrnec na zemi. Chytneme ho obouma rukama. A tentokrát ty velký kluci můžou zůstat v pleče. Nasměřujeme ten hrudník proti tomu hrnci. A půjdeme takovýhle kliky na tom. Takže klidně zůstaň kolenama na zemi, jako já. A trošku se s tím pomazlíme, jo? Tak se připrav. A jdeme, jo? Raz. Dva. Tři. Čtyři. Proti hrudní kosti to směřuje. Pět. Šest. Sedm. Osm, devět, deset. Tělek si dáme jenom 10. Ještě se s tím kastrolem trochu natrápíme, tak si necháme nějaký síly. Ale jestli si rozjetej, klidně si jich dej 20. Teďka vezmeme kastrol do ruky. Půjdeme zase trochu na nohy. Země už statečně leje. Teploučko hezky podkroví. Tak. Chytíme ho za ucha. Doufám, že ten váš má ucha. Vy ne, tak to chytíte takhle. Půjdeme s kastrolem u těla do rozkročního dřepu. A nahoru půjdeme s nožmo s výskokem a kastrol od sebe, jo? Raz, dva, raz, dva, jo? Víš, se po tobě chci? To jsem rád. Tak jdeme na ostro. Raz, a jdu obráceně. Dva, takhle, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset.
zase polovíme. Ještě se natočím. Jdeme ještě 10. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Tak jo, musím zase odpočinout. Děláme motýlka. Teď necháme kastrol zase na zemi. Mám pro vás zase zajímavé cvičení. Budeme tentokrát skákat nohama. Budeme v kliku, ale jenom budeme držet plank. A nohy budou skákat do stran na hrnec. Do stran a na hrnec. Takže je potřeba si nastavit tu vzdálenost akorát, abyste se dvěma špičkama nohy trefili zase na dno toho kastrolu, jo? Tak jdeme na to. Takhle nějak bys to měl mít a půjdeš. Raz, dva. Jo? Jdeme na to. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, dvacet. No, já se trochu trápím, protože ty předchozí dny cvičení mi dali zabrat. Přemýšlel jsem, že si dneska dám saunu. Tohle cvičení natočím zítra. No, nějak jsem se nemohl dočkat. Tak zase vydechnem. Půjdem tentokrát zase na bříško. U toho si snad trošku urazím. Jak se to vrne? Lehneme si na záda, chytneme hrnec za ucha, dnem od sebe, natáhneme ruce, čekáme si, tak až se sem vešel, a budeme zvedat nahoru jednu nohu a ruce, špička se dotkne dna. Tohle jo, kapíš to? Jdeme na to jo, pojď. Raz, dva, tři, čtyři, pět, natáhni ty ruce pěkně, šest, sedm, osm, devět, deset, a pojď ještě, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, dvacet. Tak ti nevím, jestli jsem si u toho odpočinul. No, ještě nás čekají tři cviky. Těšíš se? Já z toho mám radost úplně. Hele, teď půjdeme zase výpady vzad, už jsme to dělali. Půjdeme tohle, jo? Půjdeme střídat nohy. Držíme kastrol, teď je jedno, jestli je dnem k tobě nebo od tebe. Zakročíme dozadu a než je ta noha zakročená, tak se k té druhé, co je vepředu, otočíme s tím hrncem stranou. Jo? Jdeme na to. Raz. Dva. Tři. Čtyři.
Hezky to rozfázuj. Dolu a do strany. Zpátky. Dolu a do strany. Zpátky. 7. 8. 9. 10. Pecka. Stačí 10. Jo. Střel bych někoho, kdo by za mě počítal. No, ještě 2 cviky. Položíme zase hrnec na zem. Dnem nahoru. Opřeme se o ně jednou nohou. Lehneme si na záda. V tom oporu se zvedneme nahoru a zvedneme tu druhou nohu ke stropu. Budeme cvičit na zadek. Půjdeme dolů nahoru. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Hele, hezky tam zabírá, pěkně ta hýždě, plus zadní strana stehne, jo? Jdeme druhou nohu, položíme, zvedneme nohu ke stropu druhou a jdeme zase dolů, jo? Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Tyjo, třeba tady u toho pro mě osobně ten hrnec přines o level vejš pro tohle cvičení. Jak jsi posazený tím chodidlem vejš a můžeš to pouštět nějš a zároveň to musíš tlačit vejš, tak ty brďo, ta zadní strana, ta tam u mě aspoň teda dostává kopr. Myslím, že úplně super cvičení pro holky, jo. Jo, tam pak ty prdelky v těch legínách musí být úplně luxusní. Tak, no my jsme se takhle proprdelovali pěkně poslednímu cviku. Ten zas bude dynamický, takže si neborazíte. Budeme dělat scrolly, to znamená, že jsme opřený o ruce, hodíme dozadu nohy, přitáhneme je dopředu, hodíme dozadu, přitáhneme dopředu, ale budeme opřený rukama o ten kastrol. Já se na to ještě osuším, psychicky se na to připravím. Ona by taky pode mnou mohla být pěkně lůže. Tak jo, hele, pojď se na to, jo. Pěkně si to chytneš, jseš takhle ve stoje, hodíš nohy dozadu, hodíš nohy dopředu. Tohle to po tobě chci, jo. Ping, ping. Připravený? Tak jdeme, jo. Raz, dva, tři, čtyři,